Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a podobně. A dneska budeme brát takový téma, který spíš pochází tedy z filozofie. Je to Nietzscheho Zarathustra. A budu v tuhle sérii vlastně, která vznikne, řekněme, číst kousky toho Nietzscheho Zarathustry. Budu se to pokoušet vykládat. A zkusím na to nahlídnout možná i trošku takovým jiným způsobem a hlavně v kontextu náboženství. Vy samozřejmě víte asi, že Friedrich Nietzsche je tedy spíš filozof, takový velice zvláštní, a že Zarathustra je tedy osoba, která byla původně iránským prorokem, takovým zvláštním. On ten Nietzscheho Zarathustra samozřejmě není ten starověký Zarathustra, slouží jenom jako jakési podobenství, ale využívá spousty různých rysů. No, na řádku té knihy je něco, co se nazývá Zarathustrova předmluva. Je to tedy hlavně předmluva k té první části té celé knihy. A jmenuje se to o nadčlověku a posledním člověku. Jo. A já to asi nejdřív přečtu a pak to budeme postupně vykládat. Když bylo Zarathustrovi 30 let, opustil svou domovinu i jezero své domoviny a odešel do hor. Zde se kochal svým duchem a svou samotou a po 10 let se jich nenabažil. Posléze však se proměnilo jeho srdce. Jednoho jitra vstal se zorou, předstoupil před slunce a promluvil k němu Řka, ty veliká hvězdo, čím bylo by tvé štěstí, kdybys neměla těch, kterým svítíš? Po 10 let si přicházela sem nahoru k mé sluji. Byla by ses nasytila svého světla i této cesty, nebýti mne mého orla a mého hada. Ale my jsme tě zde očekávali každého jitra, odnímali ti tvůj nadbytek a žehnali ti za něj. Pohleď, omrzela mne má moudrost, tak jako včelomet, když ho nazbírala příliš, třeba mi rukou, jež se natahují. Rád bych daroval a rozdával, až se zase jednou moudrci mezi lidmi potěší svou potěšilostí a chudasové svým bohatstvím. Proto musím sestoupit vhloub, jako ty sestupuješ na večer, kdy kráčíš za moře. I do podsvětí přinášejí světlo ty hvězdo přebohatá. Musím jako ty zaniknouti, tak jmenují to lidé, ke kterým chci dolů. Tedy mě požehnej ty poklidné oko, již i na štěstí příliš veliké můžeš bez závisti hledět. Poháru žehnej, který chce přetéci, aby se voda zlatitě z něho řinula. Na všechny strany nesouc odlesk tvé slasti. Pohleď, tento pohár chce se zase vyprázdniti a Zarathustra chce se zase státi člověkem. Tak se počal Zarathustrův zánik. No tak takhle vlastně začíná celé to dílo. Vidíte, že je to hodně symbolická předmluva. A najdeme tam obrovské množství náboženské symboliky. Když bylo Zarathustrovi 30 let, tak víme, že v 30 samozřejmě vystoupil Ježíš s tou svojí zvěstí. Opustil svou domovinu i jezero, i spousta dalších proroků ve 30, pochopitelně. On tady říká svou domovinu i jezero své domoviny. Všimněte si, jak je to tady jako dáno takhle zvláštně jako do souladu. To znamená, že on pocházel tedy z těch nížin, pravděpodobně zemědělsko-pasteveckých oblastí. Jo. A to je pro Nietzscheho vlastně takový předobraz takový tý jako běžný společnosti, jako hobiti, řekl bych skoro. Prostě tak nějak mají tam ty svoje lesíky, louky, jezírka, ale on odtamtud z toho pohodlného místa najednou jde do hor. A hory jsou symbolem tvrdosti. Nietzsche sám teda tohle ty cesty taky rád podnikal, ale když se podíváte i třeba na další lidi, jako Aleister Crowley, tak prostě nevím, byli fascinovaní horama. Zde se kochal, ty hory samozřejmě symbolizují vždycky nějaký kontakt s božstvem. Ten skutečný Zarathustra také šel někam do hora, tam vlastně měl jakési první zjevení. Zde se kochal svým duchem a svou samotou. Opět dáno vlastně do spojitosti. A po 10 let se jich nenabažil. Jenomže potom se proměnilo jeho srdce. Jo? Ta proměna srdce je vždycky tím důležitým. A proto jednoho jitra vstal ještě s hvězdou, se zorou, s tou prvotní, který tady vstává, aby mohl se připravit na nějaký rituál a když vstane slunce, tak před ním předstoupit. A to je hodně podobné, co tedy nejenom pochází z toho iránského náboženství, ale co je hodně egyptské třeba. A on tedy mluví. Ty veliká hvězdo, čím by bylo tvé štěstí, kdybys neměla těm, kterým svítíš?
On to vlastně myslí filozoficky, že jo? My chápeme tu myšlenku, kterou on nám chce pravděpodobně říct. Ten, kdo sám nabyl nějaké moudrosti nebo něčeho, by nejenom měl předat tu moudrost, ale on má i tu potřebu. Jo? To je vlastně to, k čemu Nietzsche došel. A co je vlastně v rozporu s třeba se satanskou některou filozofií satanistickou, třeba tou satanistickou biblí Antona LaVey, která jakoby si od Nietzscheho spoustu věcí půjčuje, ale vlastně popírá tuhle ten princip. Protože tam jakési mučenictví nemá smysl. Nietzsche byl, ačkoliv vlastně kritizuje hrozně jakoby křesťanství za to mučenictví, tak on sám byl hrozně přesvědčený o svém vlastním mučenictví a vtělil to do této knihy. No, on tedy zároveň ale později říká, že jo, ta hvězda, to slunce, by se nasytila toho svého světla i tak, i kdyby neměla zrovna zadat hustru a toho orla a hada, symbol nebe a země. Tudle ta antagonistická dvojice, ta je ve spoustu náboženstvích a vždycky prostě představuje nějakého nebeského boha a naopak toho divokého pozemského boha. Později to, co křesťané udělali na boha a ďábla. Je to zvláštní, že Nietzsche tedy vlastně uznává, že to slunce jako takový nemá tu potřebu. Ono sice dává ze svého nadbytku, jo, a tak dál, a on tady říká, ono si svítí tak i tak. Ale člověk nebo nadčlověk tohle nemůže dokázat, nebo není to správné podle Nietzscheho. Kdyby Zarathustra skončil v horách a někde šel k lidem a nepředal tu svoji zvěst, tak vlastně nesplní ten svůj úkol. No a on tady se rozhodne, že vlastně musí podniknout tuto cestu. Je mi třeba rukou, jež se natahují. Omrzela mne má moudrost. Jako včelu med, když ho nazbírala příliš, což se asi jako nestává v přírodě, ale je to krásný symbolismus. Vím, že včely pochopitelně jsou docela taky důležitým náboženským symbolem, který souvisí i s osvícenstvím nebo osvícením a i s těmi symboly, jako je třeba oko. Všimněte se, Nietzsche tady ten termín typoklidné oko používá jako slunce, víme, že oko Bohara nebo Horusovo oko, to je vlastně slunce, symbolicky popsáno. Ten termín tady neustále je opakován, jo. Jež i na štěstí příliš veliké můžeš bez závisti hledět. Tady se zase ukazuje, že to slunce je skutečně dokonalé v tom, že nezávidí i těm, který, jo, prostě ani na cizí štěstí. Což je určitá vlastnost, podle mě, která je docela paradoxně vlastně křesťanská. Když se vezmete Ježíšovo podobenství o dělnicích na vinici, jsou vlastně o tomhle. Ono celkově, když budeme Nietzscheho číst tak jako liberálně křesťansky, tak zjistíme, že to není tak odlišný od toho, co vlastně Ježíš kázal. Což je paradox. No, on říká, rád bych daroval a rozdával. Musím se stoupit i vhloub. On sám vlastně vnímá sestup k lidem jako sestup do podsvětí. Paradoxně, protože on je v tom nebeském stavu, že on na té hoře, kde je ve styku s duchovnem. A on to ale přirovnává k tomu skutečnému sestupu do podsvětí, které koná slunce ve spoustu mytologií, že jo. Ve slovanství, v Egyptě, že jo, nejvíc, ale i v každém vlastně dalším. Tak ono musí vždycky během noci, že ho vysvětlovali si, jak kam šlo slunce. No, šlo do podsvětí, tam teď svítí jako v noci. Tak tady je to vlastně připodobněno. On musí stejně tak zadat hustra jít dolů. Do té krajiny, kde se stane člověkem, jak je tady později řečeno, a kde vlastně tím pádem začne ten jeho zánik. Jo. Pohár, který chce přetéci. Je to docela hezký úvod. Podle mě charakterizuje to, jak bychom měli vlastně velkou část toho učení Nietzscheho chápat. Ta předmluva je opravdu krásná a vlastně není tak brutální nebo tak zlá, jak by se vlastně dalo čekat z toho, že Zarathustra má být nějakou takovou jako elitářskou filozofii. Ono pak v té knižce, když půjdeme dál, tak tam na ty myšlenky narazíme. A vlastně s tím, že paradoxně nejsou nikdy úplně dovedeny do krajnosti. Tak doufám, že vás tenhle úvod navnadil a těším se do dalších videa.